a každý muziku tvou, která vylečí hned, že jsem úžal a hlavně duši bolavou. Takže co ty bys si sama říkal? Dobře. A trochu žal v téhletý době, ale znám jeden lék, pomáhá léčit. Stačí. Je hudba tvůj lék a každý stát, až dá muziku svou, která vylečí hned, všechny půža. Je to tam vůbec?